NATO vzniklo v době začínající studené války a v podstatě tím hlavním soupeřem v tu chvíli byl Sovětský svaz a jeho touha po impériu, a on ji znovu probudil. Vladimír Putin napadl okolní země, které mu byly nejbližší, a nenapadl ty, které jsou v NATO, takže my díky tomu nejsme až tak ohroženi, ale když se podíváme na skutečné činy toho východu, v tomto případě Ruské federace a zvláště Vladimíra Putina, tak prostě odtamtud ta hrozba přichází a není jenom v těch konvenčních zbraních, ale jde i o hybridní válku. Sám naše tajné služby definovaly, že je cílem Ruska rozklad NATO a rozklad Evropské unie, protože Rusko nemá na Evropskou unii ekonomicky a na NATO nemá vojensky sílu ho porazit, ale pokud si ho rozložíme sami, tak pak samozřejmě se stane mocnějším.